No tak to bylo velmi pestré spektrum pronásledování a ústrků. Jaksi krajní možnost bylo zavírání, že? Ale to nebylo samozřejmě jediné. To byla jakási krajní sankce a to mohli zavřít člověka kdykoliv. Prostě nikdy si nebyl jist. Stejně tak, ale bylo pestré tedy spektrum jiných způsobů. Především těžko zháněli zaměstnání ti lidé, kteří například v Chartě se nějak angažovali. Neustále byli zváni na výslechy, mstili se jejich dětem, jejich příbuzným. Že se ty děti nedostaly na školy nebo podobně. Někdy se to projevovalo i přímo fyzickým násilím, že někoho zbyli, stloukli, odvezli ho kamsi za město do lesa se zavazanýma očima, nevěděl, kde se ocitá v mrazu nebo podobně. Nikdy člověk nevěděl, kdy přijde domovní prohlídka. Když jsem něco psal, tak jsem vždycky pár napsaných stránek musel někam odnášet, skovat, abych je neměl doma, protože jsem nevěděl, jestli ráno nepřijde domovní prohlídka a nesebere mi to. Takže to bylo to pronásledování těch disidentů nebo té opozice. Mělo tedy mnoho rozmanitých forem a projevů. Nicméně zároveň to jakýmsi způsobem zpevňovalo ty svazky a posilovalo tu solidaritu jedněch s druhými. Já myslím, že velmi důležité bylo, a to vždycky znova opakuji, když mluvím s těmi disidenty z těch zemí, kde ještě nějaký typ diktatury existuje, že velmi důležité byl ten dobrý pocit, že děláme něco, co je správné, co se má dělat. Nemáme ten nepříjemný pocit jakési upatlanosti, usmolenosti z toho, že děláme kompromisy nebo že neříkáme to, co si opravdu myslíme, že se ohýbáme, podřizujeme tomu tlaku. Ten základní jakýsi osvobozující pocit je důležitý a je důležitější než otázka, kdy a jak se to promění v nějaký viditelný úspěch. To se může proměnit zítra, pozítří, za 10 let, anebo se to také nepromění nikdy. S tím se jaksi kalkulovat nedá, i když samozřejmě lepší je, když se to promění zítra. No, jednak, že trpělivost se vyplácí, že to je asi takové základní poučení v našem případě. No, mnoho jednotlivostí bych samozřejmě udělal možná lépe mít dnešní zkušenosti, ale na druhé straně si myslím, že to je dobře, že jsem jako mladší člověk byl odvážnější a drzejší a energičtější, než jsem dnes. Když si na některé své kroky, hlavně potom během té revoluce a v počátcích mého prezidentství, když se na některé své kroky vzpomenu, tak se lehce červenám. A na druhé straně ale si říkám, dobře, že to bylo tak, že asi bych už neměl tu odvahu a nemělo by to ten efekt, kdybych měl tolik zkušeností, kolik mám dnes.